víš, jaký to je, když člověk ráno vstává a zrcadlo ti říká, děvče, žádná sláva. Nemáš čím oslnit, nemáš čím překvapit, jsi jenom holka odvedle, tak se s čím nauč žít. Ty víš, jaký to je být ta, no celkem milá. Tak, a tohle bylo za to, že mi Lenča vyhonila, jo, a bylo to super, že jo, Leňo? Barevná a navrch černobílá, nečekáš žádný ach. Taková šedá myšička, mňau, ach. Žádný ach. Myška, mňau, ach, myška, mňau, ach, mňau, myška. Myšička, muška. Tak ne?